Na to, jak jsme malou zemičkou, tak jsme si za těch 100 let stihli vyzkoušet spoustu různých věcí. Vystřídali se tady různé režimy, fungovaly tady a působily různé země s různými vlivy, ať už to byla světová válka, ať už to byl vliv Němců, Rusové. Mám pocit, že jsme si toho prošli možná až příliš jako národ a možná také díky tomu si tak úplně nejsme jistí v kramflecích. Nejsme si možná jistí tím, kdo to vlastně jsou Češi, nebo jaká by měla být naše identita. Já možná bych chtěla se navrátit na začátek, do toho roku 1918, na odkaz Tomáše Garrigua Masaryka, který byl právě jedním z těch lidí zdůrazňujících křesťanské hodnoty, zdůrazňujících naši sounáležitost v rámci Evropy a zdůrazňující demokracii. Tak jako učitelka na gymnáziu se občas o tom bavím se svými studenty, co to znamená být Čech, co můžeme nabídnout světu. A většinou skončíme u 4 věcí. Pivo, hokej, zlaté české ručičky a hezké holky. A to je většinou vše. Pak si ještě vzpomenu na Járu Cimrmana. Nicméně Jára Cimrman nakonec v té anketě o největšího Čecha nevyhrál, ale v těch prvních 10 se umístili lidé jako Tomáš Garrigue Masaryk, Václav Havel, Jan Hus nebo Palacký. A věřím, že máme i mezi Čechy osobnosti, kteří jsou nositeli hodnot, na kterých by ta identita česká měla stát. A že je třeba vracet se zpátky k těm kořenům a ty hodnoty znovu hledat, znovu objevovat. Abychom neměli jako česká společnost strach z toho, že jsme prázdní, že tady není nic, a neměli strach, že přijde někdo jiný zvenku a dá nám hodnoty nové a jiné, než bychom chtěli. Minulý týden zrovna jsem se setkala s pravdou u své dcery, kdy jsme večer leželi už v posteli a chtěla jsem oběma dětem přečíst pohádku na dobrou noc. A tak jsem dceru poprosila, aby mi půjčila svoji knížku, ze které si právě četla, že bych něco přečetla nahlas i pro jejího mladšího bratra. A ona odmítla. Já řekla, maminko, nezlob se, ale já nemůžu. Já jsem říkala, no Míšo, ale proč ne, jde jenom o knížku. A říká, já si tu knížku chci dát do čtenářského deníku a knížky, co si dáváme do čtenářského deníku, musíme celé přečíst sami. A já jsem jí na to odpověděla, no jo, ale tak to je přece jenom pár stránek, teď to nevadí. A ona říká, ne, to vadí, protože ta knížka má 300 stránek a já musím všech 300 stránek přečíst sama. A tak trošku mě usvědčila v tom, že pravda je vždycky pravda a musí být spojená s důsledností. Neexistují polopravdy, neexistují pololži, ale pravda je vždycky 100%.